Čekám už asi 50 minut na objednávku. Tady jsem vidět. 50 minut a furt nic, takže se vám ozvu, až mi něco skočí. Zatím se nic neděje. OK, dávám menší update. Posunul jsem se trošku blíž k centru. Jsem tady na benzínce u teplárny. Tamhle doslova, když pojedete po této silnici, tak jste za minutu úplně v centru Liberce a stále nepřišla žádná objednávka. Je 13:04 a stále se nic neděje. Trošku mám tady vzadu za sebou, ale bohužel prázdnou. Posun, mám objednávku, akorát totálně prší, parkuju úplně daleko a furt někoho potkávám, takže mě to akorát zdržuje, ale jinak jako asi cajk. Tak odvezl jsem teda dneska první objednávku, trvalo to úplně mega dlouho. Trvalo to fakt třeba přes půl hodiny, protože bylo úplně zasekané město a já jsem musel parkovat v takových těch veřejných garážích prostě, takže jsem šel úplně dlouho k té restauraci, protože tam nedá nikde zastavit. A dneska to asi balím, protože dneska je poprvé vlastně, co jsem rozvážel odpoledne a nemá to vůbec cenu, protože je úplně zasekané město a trvá to strašně dlouho a mám úplně na píču boty a hrozně blbě se mi v nich řídí, takže jsem úplně nasranej. Takže asi se vyplatí rozvážet jenom večer, no, protože odpoledne ještě k tomu dneska prší úplně totál. Teď je to zrovna ještě docela klidný, takže tak no. No nic, ještě přemýšlím. Oh shit, už by to chtělo haircut jako. Ale co jsem chtěl říct, budu rozvážet večer asi, protože teďka to absolutně nemá cenu, všechno úplně dlouho trvá, je zasekaný město. A je hnusný počasí, tak jako počasí to tolik neřeším, ale spíš, že je zasekaný to město. Jo, když tak dám vědět. Jdem to zkusit znova, máme 19:06, ve městě budeme tak za 15 minut, uvidíme jak to bude, dám vám update. Myslím si, že to bude v pohodě, večer to je vždycky dobrý, večer to je vždycky dobrý, večer to je vždycky dobrý. Je to úplně na hovno. Jsme u Kauflandu, v Pavlovicích. Čekání na objednávku. Ani jedna zatím nepřišla, takže nevím, co se děje s Boltem, nevím, proč ty objednávky nechodí, je prostě v 7:30, je čtvrtek. Jsem čekal, že si lidi budou jako objednávat večeře a nic. Tak lidi, dáváme update, zrovna vezem druhou objednávku, je 20:20, vezeme druhou, teď jsem byl v restauraci. A podle mě to funguje tak, že vlastně na první objednávku čekáte strašně dlouho a jakmile ale odvezete první, tak už to chodí jak na běžícím páse. Takže vlastně je to fajn a hlavně večer, když není žádný provoz, tak je to všechno úplně v pohodě. Akorát mám tady takové komplikace s navigací, protože vlastně ten Bolt vás přesměruje do nějakých map a oni fungují strašně špatně, protože no nevím, jak bych vám to vysvětlil, ale prostě nefunguje to tak, jak má. Ale tak když si tu adresu dáte jako sami do svojí mapy, tak je to v pohodě. Lidi, teď jsme odvezli delší zásilku, bylo to, můžu vám rovnou říct, nějaký specifikace k tomu. Bylo to, no neukazujeme to, kolik to bylo kilometrů, ale bylo to podle mě třeba 10 kilometrů necelých a máme to objednávku za 140 korun, tady do Babylonu, do Wellness hotelu, takže tak a čekáme na delší, takže uvidíme, jak dlouho budeme čekat, doufám, že to bude co nejdřív. Lidi, hlásíme se po zhruba 15 minutách, co jsme byli u Babylonu a čekáme na objednávku, až tam nepřichází, no, tak jsem se asi mýlil, asi to tak reálně není, to, co jsem říkal před pár sekundama ve videu, tu můj teorii. A neděje se nic momentálně, mám tady čekání na objednávku. What's funny? Lidi, tak víte co, fun fact. Koukejte, tamhle strašně v tom baráku, vidíte to? Už na to koukám 10 minut, co tady stojíme. Jsem úplně nasranej, jdeme úplně totální dálku, protože se tady prostě nedá parkovat, to jsou nějaký sakury, ale zase. Což je vole. No, úplně mi to nebaví, nic nechodilo, žádná objednávka a za 75 korun přišla. Vyděrači, ty vole. Tak co jsem měl dělat, já jsem zoufalec, že jo, jak jsem musel vzít. Podívejte, ty vole. Roztrhaný tričko, vole, pokamšotovaný, vole.
Tak lidi, další komplikace, bugla se mi aplikace úplně stejně jako včera a to znamená, že vlastně v té aplikaci máte postup, že vám to ukazuje, že teďka vyzvedněte objednávku, vy ji vyzvednete, potvrdíte to a vám to dá adresu a vlastně začne vás to směrovat, tam to máte odvízt. Ale teď se to buglo, já už jsem objednávku vzal, ale v aplikaci to furt ukazuje, ať ji vyzvednu, takže jsem stál na podporu a ty to teďka se mnou řeší a řekli mi, ať to tam odnesu, dali mi adresu. Měla by za to být kompenzace, takže se vám ozvu, jestli jsem nějakou dostal a tak, takže díky. Hlásím se k vám po zhruba 3 hodinách. Kompenzaci jsem zatím nedostal, protože mi podpora přestala odpovídat. Psal jsem tam 2krát a 2 lidi z podpory mi neodpovídají, takže vlastně objednávka je stále nedokončená a mám tam nějakých minus 80 minut prostě zpoždění, což bych jakoby neměl mít. Zde můžete vidět to, co jsem dneska vyjezdil. Není toho moc, vlastně je toho strašně málo, protože byl neustále nějaký problém a potom mě to přestalo bavit. Tak už jsem měl domů, ještě tam není započítaná jedna zásilka, kterou teďka řeším. Výdělek vidíte zde, je to vlastně hrubá mzda. Flotila, kterou jste si vybrali, tak vám to vlastně ještě zdaní, plus máte náklady jako na naftu nebo na benzín, takže je otázkou, či se to vůbec vyplatí nebo ne.